Teresko, už je čas jít spát, jo? Ještě mi dej prosím chvílku. Však jo, však já si tady něco vyhrabu v lednici a dopiju čaj. Čaj mám dopitej a jdeme spát, jo? No ne, já nepůjdu spát, jo? Budu spát až o 6:30 ráno. Já ti říkám, a jdeš hned spát. No jo, už jdu furt. Tak, já se tady usadím a přečtu ti pohádku. Takže, byl jednou jeden chudý třeborovec, který měl dvě děti a ty se jmenoval Jeníček a Mařenka. Tak to šlo rychle.